Dívej, toho psa. Jo, jsem si A ty zedici na mě čuměli, jak jsem tam to... Jo, nějaká důležitá. Co tam dělali ty? Ten muž tam dělají a tu přikopí a všechno, že já ráno... Ale ne, já mluvím svoji poslední závěť. Já vylezu v chvilku na terasu, zkouším, jestli jaká je zima. Jaká je zima? Aha, studená asi, ne? Ale bylo 11 stupňů, já jsem začala celá klepat. Jo, jasně, buď ticho, sakra, nahrávám svůj poslední závěť. Aha, budu chtít ty písničky, co jsem říkala, jo, předtím. A jo, ten Facebook, jo, neňte mi stav, na heslo už znáte. Tomu klukovi stříhněte ten ocásek. No to je vedlejší. No jo, ten bůh je taky. Žádný ocásek vole nemá. Já mám ocásek. Já mám ocásek. Mám hezký ocásek, dlouhej. Jo, a chci, aby... Čo? Povítáno. To jsou znaky. A ještě... Dobrý. Ještě budu chtít... nevím, jestli se to natočilo, ale budu chtít, aby moji hrobku, jo, moji rakev táhl kůň, můj kůň, jo, můj kůň, sir tapio, vole. Ne, sir tapio není můj kůň. Já chci, aby můj sir tapio, vole, aby můj kůň táhl můj hrob, moji rakev. Možná light, no? A ještě, aby tam šla lira. Jo, moje. A hřbátko. Sever. Jo, ale on se bude jmenovat Liberto. Nostalgie. Liberto Nostalgie. Ale bude se mu říkat Severus. Severus. To je jak jihus, vole. Západu, východu. Liberto Severus. Jak tam hulujou normálně. To je nemožný. Kdyby to se spadlo, tak jako fajn. Dej za to. Je to za to, ale úplně debil. To jo, no. Kurva, až mě bolí pata, ale. Chceš si počít moje boty? Ne, dobrý. Jo, takže to bude všechno z mojí závěti. Tihle, vole, nešlále, ani ty páči. A já chci na tom, jo, já chci na pohřbu ty rolničky. Na rakev. Rolničky. Jo, kdybych náhodou otvírala rakev, víš, aby to všichni slyšeli. A chci na hrob, jakože na náhrobní kámen always. Ne vložky, ale nápis. Taky tam šlapí, do kola. Ne, já chci. Ty nový, jo? Ty fialový kačenko. Já chci na noc, vole. Ty velký. Na noc? Na noc. Fajn, ty si koupil ty velký na noc. Jo, nebo ty babičkovský, ty čurácí plínky. Ti obleču, jo? Se zámkem? No, není zámek. Jo? Jsi neviděla? Ne. Podívej se na reklamy. OK. Dobrý. No, když se upravu. Jo, já ti natočím v moji poslední závěti. Tak by si dal škrdej. On to je jak já, první co udělá, když vyběhne, jde se víš co. No to bude asi všechno.